Vážení spoluobčané a přátelé, tyto volby jsou klíčové. Je to šance, jak změnit politiku a vrátit do ní slušnost. Můžeme i po těch volbách spojit tu rozdělenou zemi. A je to i velká výzva, jak řešit ty nejpalčivější problémy. Ať jsou to exekuce, ochrana přírody, složitý život v regionech. Digitalizace, vzdělávání nebo i tu důchodovou reformu. A my jsme země skutečně šikovných lidí. My, když budeme zvoleni, nebudeme krás, nebudeme lhát a skutečně spolu s vámi vrátíme naši zemi budoucnost.